Když ho mile požádáte, tak vám povolí mobil pro důchodce. S velkými tlačítky. Já si taky musím zvykat, že je můj novej parťák o hodně starší než já. Hele, o tolik starší zase nejsem. Mám vaše výsledky. Dobře. Zdravím. Jsem ráda, že je tu s vámi váš otec. Ne, ne. Já nejsem její otec. Risingrová, my se do interního vyšetřování nebudeme vměšovat. Pochopila jste to? Jasně a zřetelně. Fajn. Nechci vás navštěvovat v dortmundském vězení. Není bezbariérové. Vtipný. Myslíte si o sobě Bůh ví co, ale... Dejte si pozor, abyste z té vejšky nespad. Gerchan přijde hned. Potřebuje žebřík. Dáte mi váš průkaz? Proč si nevezmete svůj? Ten už je poškozený.